Klonovací království Tycoon. O, hele, já jsem se tady nějak naklonoval. Dejte like na tohle video a společně ho naklonujeme 5000krát, co vy na to? Dobrá, a tady máme něco zdarma. Co to bude? OK, vůbec nic. Nebo tohle? Já jsem nedával pozor, co jsem tady dostal zdarma. Hele, my si tady můžeme zapnout boj. Kamo, já když si ho teď zapnu, tak jsem tady úplně sám, já tady nemám nic, žádnou hradbu, žádný klon, jenom já a můj meč. Koupit klonovací cestu a koupit šermíře, OK. A kde je šermíř? Kde mám? Jo, tady je šermíř. Čum na něj. Ahoj, kam jdeš? Počkej, kam jde? Kam odešel? Otevřít bránu, zavřít. Tady žádná brána není. Hej, kam odešel? Jo, on tady fajtí. A já tady potom dostávám prachy za to, že tady fajtí. No výborně. Skvělý, kámo, zabij tady ty nooby. Doufám, že neumřeš. Nevidím tady nikde jeho životy, to nevadí. O, další klon. Já už mám dva. Let's go. A 4 mrtvoly. 600 peněz. Já tady koupím sběrač. Teď se nevím, na co to je pořádně. Ale máme tady ještě nějakou elixírovou cestu, tak já to vezmu. A bude se tady něco dít? Nevím, nejsem si jistý. Každopádně mám už 850 hodně v pohodě za mě. Takže tady koupím další šermíře, další a už na další nemám prachy. Ale můžu tady odemknout lučištníky, tak jdeme na to, odemkneme je, ty by měly být tady a ty stojí 75, dobře, já to sem dám, na tebe mám taky peníze, no a už nemám peníze, už mám jenom 150, o, 250, mi to tady rychle vyskočilo, tady klon, kámo, zakop, to bude dokonalý klon, protože mě by se to stalo. Odemknout štítaře, jako počkej, co to je štítař, to ani nevím, a kde je, já jsem to odemknul a nikde je nevidím, jo, oni jsou tady vzadu, to stojí 750 a mě teď vyskočily prachy úplně extrémně, OK, kupuju to a jak budete vypadat, pánové, to mě zajímá, to chci vidět, ukažte to, já, hele, už je tady, on má jenom štít prostě, jako co budeš dělat s tím štítem, prostě jenom chodit a štítovat, super. Za 4000 si můžeme koupit hrad, to hned udělám, až budu mít 4000, teď to neudělám, ale za 650 tady koupím poslední šermíře a tady za 1500 dalšího lučištníka. Výborně. Kouzelníci? Co? Já můžu odemknout kouzelníky? Kde můžu potom koupit? Tady, za 1750. Čaroděj. OK, začíná se mi to tady líbit a pomalu rozrůstat. A pokud tady jdete, jde vám to dobře, můžu vám pomoct? To by mě docela zajímalo, to zkusím. A já, jdu na vás. Počkej, co to je? Já tady mám víc útoků. A, ne, pomoc, nech mě. Jo, to je NPCčko, dobrý. Pojď sem, tě rozkokošit. Dobrý, mrtvej. No hele, já nebudu zabíjet, nechám to na svých klonech. Já doufám, že se nestane takový ten klasický scénář, že ten klon, nějaký ten první, že si bude myslet, že je originál a mě budou chtít svrhnout kvůli tomu. Tady máme každopádně nějaký další. Nevím, zázemí? Jo, hele, něco tady máme. Koupit pec, koupit info, dávkovač krabic. Nevím, co budem dělat tady, ale později to koupím. Teď jdu ale koupit tady ten sběrač, ať to tady mám kompletní, výborně, koupím mi tady ten. Aha, já tady můžu koupit další a další a další do nekonečna. A jako co s tím můžu potom dělat s těma elixírama? Nebo hádám, že to jsou nějaký elixíry. No, to je asi jedno. Máme 3000 peněz, to je hodně v pohodě. Máme je tady v akci naše klony. No, teď tady je na rozpad, já radši jdu pryč. Jen běžte, běžte, běžte. Já vás můžu tady potom vylevlit, koukám. Všichni mají level 1. Já tady koupím plot, protože tady nemám žádný plot. Čelní kamenná stěna. OK, už to začíná vypadat pořádně. A tady můžu katapult koupit za 30 tisíc. Kamo, nemám ani hrad, na co si budu kupovat katapult. Jak mi to tady šlape. Jen běžte do NPCček, běžte do nich. My potom asi můžeme útočit i tady po těch kolemjdoucích, nebo kolemjdoucích, chápeš, prostě tady po těch ostatních hráčích. A my máme zelenou vlajku. Škoda, že nemáme modrou, jako moje Mikča. Proč pořád máme jenom 3000 těch peněz? To je hrozně málo. Jo, protože moji rytíři, šermíři přesněji dostávají na frak. Já tady můžu koupit stáje, já koupím stáje. Koupit i jezdeckého koně. Kde je ten kůň? Halo, kde je kůň? Kde mám koně? Halo, je ta hra skemla, já nemám koně. Koupit plot, koupit terče. Tady můžete trénovat, hoši. Tady si můžete na expit. A co se stalo? Ojojoj, zlý kloni. Proč sedím na místě? To je ten kůň? Co se děje? Proč jsem seděl na místě? Jo, hele, oni už jezdí na koni. Let's go. To jsou ty zlí kloni. To jsou asi oni, kámo. Ježiši, my dostaneme na prd. To je hrozný, hoši. Já vám jdu pomoct do bojové pozice a let's go. No. To bylo rychlý. Hej, mě ty prachy furt nepřibývají. Jak je to možný? Velestráž kouzelníka. Velestráž. Já to omylem koupil. Ne! Zrovna na to jediný, co nemám. Jsem šlápnul. Chápeš to? Dobrý, hele, tak já to rovnou koupím toho čaroděje. Voila. A ukaž, jak vypadá čaroděj. Čarovous. Co umíš čarovat? Nemáš ani hůlku. Musíš jít k Olivandrovi si koupit. Ideálně bezovou. S jádrem jednorožce. Jen vydělávejte poskoci, vydělávejte mi prachy. Tím, že tady budete zabíjet. Jau! On útočí do mě? Co děláš, kouzelníku? Kouzli, vole, ne? Že tady budeš kouzlit to, že dokážeš udělat z jedné mince dvě. Chci tady pořád. Žádný ohnivý koule čáry máry, hele. Sej mi ho, frajera, boom, plesk, on ho nezabil. Super, můj čaroděj umřel a zmlátil ho tady týpek se štítem. Nebo to tak aspoň vypadalo. Jo, já je takhle můžu sledovat. OK, tady můžeme vidět i kolik mají počet zabití. Můj čaroděj nebo kouzelník zabil jednoho, tady ten nula. Jo, to se asi po každý resetuje, když umřou. A hele, týpek na koni. A tady ten zabil dva dokonce. O, už 260 tisíc, let's go. 270, teda 2900. Jsem to trochu přestřelil, jsem měl moc velký oči, ale už mi to rychle skáče nahoru, to je dobrý. No, pokračujte, pokračujte, moji poskoci, za chvíli
chvíli si koupím hrad a možná vás do něj pustím jednou. Nebo víte co, můžete ho chránit. Vlastně jste mý kloni, co bych pro vás dělal? Vy to děláte sami pro sebe, jakože pro mě. A máme už 4000, takže jdeme koupit ten hrad. Cupitám, kámo, cupitám pro hrad. Tak výborně, dokonce k němu koupíme i most a voila, máme hrad, máme co chránit. Tak, já bych tady koupil toho. To je vylepšovátor. Aha, to znamená, že oni budou level 2. Tak počkej, co jsem koupil tady to předtím? No, nejsem si jistý. Koupím tady ten vylepšovátor. Jo, počkej, já jsem koupil tohle. Aha, ono je to nevylepší. Já koupím to, kde potom můžu utratit prachy, abych je mohl vylepšit. Tak to je super, kámo. To je normálně biznis. Kolik máte level? Štít má level 1, kouzelník level 1. Tady šermíř má už level 2, první šermíř s dvojkou levelem. Super. Tak rychle nabíhám zpátky. Ještě pánové, první kouzelník level 2. Počkej, já s ním něco můžu dělat? Jo, aha, já je tady můžu nastavit. Dokonce je můžu i zničit, ale to dělat nebudu. Zaplatím tady vylepšovák lučištníka, zaplatím rovnou vylepšení a další vylepšení bych zaplatil asi pro ty šermíře. Mně přijde, že jich tam je vždycky nejvíc. Pak můžu asi tady pro kouzelníka a za zbylý prachy. Aha, už nemám zbylý prachy. Aha, už mám 500, takže zaplatím tohle, voilà, a máme 3 svoje, jak to říct, linie na level 3. To je hodně v pohodě. Tady ty štítaři jsou level 1 na ty se pes. Ale můžu si koupit barely. To je investice, kámo. Sleduj ty barely. To kdybych neměl, tak nevyhraju válku tady. Mě zajímá ten sběrač, kámo, furt. Já vůbec nevím, ale já to každopádně tady všechno koupím. Dokud mi nedocházejí prachy. Tak výborně, máme to všechno. Ne, nemáme ještě tady dvě. A co máme tady? Brána vlastníka. Kámo, ten překlad je občas fakt hroznej. A? Co to je za hudbu? Tu-tu-du-du-tu-du. Za trumpetu, to je král. To je král? To je vyloženě napsaný král? Ne? Nezabíjej mi moje kluky. Co děláš? Co to je za vlajku? Jo, počkej! My tu vlajku tady můžeme obsadit asi, když zabijem krále, aspoň teda hádám. Běžte moji kloni, zapte krále, svrhněte krále. Můžu ho svrhnout já? Tak pojď, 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 králi, sejmu tě, no, nebo ty sejmeš mě na jednu ránu. No hele, jdeme dokoupit tady ty sběrače, měli bychom mít prachy úplně na všechny, takže já je tady všechny odemknu a voilà, máme to ready. Tak, za zbylý peníze bych tady upgradil svoje vojáky, nebo klony, a to šermíře, lučištníka i tady kouzelníka, ale na toho už nedošly peníze, bohužel. Není budget, hoši, budete muset dělat za minimální mzdu. A ne, hele, budget už máme, oni to odpracovali všechno, super. Tak, co je tady dál, máme tady koupit demolátora, my nemáme ani žádného demolátora, my tady můžeme koupit vlastně ještě nějaký věci, které jsme vůbec nekoupili, kamenná stěna, super, odemknout obra, co? Koupit obra, jo, to za 10 000, na to nemám, ale víte na co, počkej, odemknout rytíře, co? A rytíři stojí 17 500, to ne, já koupím katapult, na ten taky nemám prachy, kámo. Já jsem nejchudší král, ale mám peníze na lampy, hele, to je hlavní. Hele, stejně mám pořád pocit, že nejlepší, za co můžu utratit prachy, jsou vylepšení. Takže já je utratím za vylepšení, tady za šermíře, a až budu mít další peníze, tak tady za kouzelníky, super. Tak dobrý, to by jako upgradey mohly stačit, teď už tady můžu kupovat konečně nové věci. A můžu tady odemknout tyrana, hele, toho odemknu. Mám 555 peněz, přesněji těch jejich zlatých coinů. A teď ještě, jo, hele, už mám super, tak 25 000, kámo, kde jste to vzali? Hele, zatím jsme zabili 160. 5 lidí, to je hodně dobrý skóre. A za liter tady koupím brána vlastníka. Vůbec nevím, co to má být. O, to je tady ta brána. Můžu ji otevřít? Asi můžu, ale z nějakého důvodu. Jo, dobrý, funguje, ale oni běhají přes tu bránu. Takže je můžu nechat zavřenou klidně. 5000? Jak se to stalo? Kde jsem to vzal? Jako jsme zabili nějakého obra? Ojojoj, máme tady 6000. Víte, co to znamená? To znamená, že tady koupím buď dalšího čaroděje, a nebo počkám a našetřím si tady na obra. A jelikož jednoho čaroděje už mám, tak já počkám, až budu mít peníze na toho obra. Pojďte, pojďte, jen se sypejte dukátky. Ale co je vůbec tady nahoře? Tady je ten katapult, na to nesmím kliknout ani omylem, ale na to stejně nemám prachy. A na druhé straně máme doslova nic. Super, kámo, budu tady na stáji koukat na své otroky, teda klony. Páka brány vlastníka, jako na co mi je páka, když to tady můžu otvírat bez páky? Pojď, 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 budeme to mít, ne, nemáme. O, máme, výborně, obrová chýše, máme tady obra, víte, co já udělám s těma zbylýma penězma? Koupím vylepšovátor obra. Tady je vylepšovátor obra, za chvilku na něj mám prachy. Tak, voilà, super, za 250 coinů upgradeujeme, za 500 coinů upgradeujeme. Dělej, vydělávejte. 200 zabitejch, slavíme lubilej, nevím. Tak, upgrademe na level 3. Zdraví plus 10%, poškození plus 10%. A co tady ty? Oni jsou na level 5. Počkej, já myslel, jo, dobrý. Level 5, level 4, level 5. Já ještě vylepším za těch 750 toho obra. Sice mám jenom jednoho, ale tak co se dá dělat, i když je pravda, že já jsem měl možná ty nejlepší, spíš levelit. Nebo ne nejlepší, ale těch, co mám nejvíc. Dejte jim, běžte do nich, kouzelníci, rozsekejte je, obrovský noob dostane přes prd. Kde je můj obr? Tady je můj obr. Hele, za ty 4 litry můžu udělat dvě věci. Buď si počkám na 6 a koupím čaroděje, a nebo tady vyupgradím to, co už mám, a já bych vyupgradil to, co už mám. Takže to upgrade. Upgradenu tohle, upgradenu obra ne, hele, upgradenu čaroděje taky ne. Já si upgradenu jenom ty šermíře, protože těch mám nejvíc. A teďkon po upgradeu, tady tom posledním, se budu soustředit na koupy dalších těch lučištníků, no počkej, ty už mám do maxima. Tak dalších čarodějů. A hele, máme 6 litrů. Voilà, další čaroděj. Čaroděj ze země os. A víte vy co, není to jedno. Já si tady zaplatím za liter tu páku, která je úplně zbytečná.
ale zaplatím jí kouky na to, kámo. Prostě páku, kterou jsem mohl používat i bez toho, aniž bych ji koupil, je tady, protože jsem ji koupil. Tak, upgradenu kouzelníky, upgradenu lučištníka a nakonec tady obra obromila. A kolik mě bude stát další obr? To mě zajímá. Můžu koupit dalšího obra nebo ne? Ne, obr je jenom jeden. Dobře, takže obra můžu upgradeovat bez toho, aniž bych tam kupoval další. To za prvý. A čaroděje taky nemusím. Nebo nemůžu kupovat další. Aha, jsem vůbec netušil. Počkejte, gentlemani, já vám tady otevřu bránu. Panu obrovi otevřu bránu a podíváme se na to, jak se jim daří. Líbí se mi, jak ten kůň jezdí na zemi. Jako kde jinde má jezdit? Ve vzduchu, ne? Ale víš, jak to myslím. Nesekej do mého koně. Vy musíte být tady čtyři. Čtyři level osmičky tady musíte být na jednoho debílka. Naštvané NPC, kámo. Chápu, to jsem já takový naštvaný NPC, když mám vždycky video malý úspěch. Proto dejte like, odběr a koukněte se na další video.